Takže čo se týče já vás vítám, já jsem Zephor.cz a vítám vás u prvního videa ze hry Battlefield Hardline. A Battlefield Hardline plus Battlefield 3, 4, poté takovýhle hry. Ano, psal jsem tam, ten můj channel měl být ohledně druhé světové války, ale nebude. Bude to na různé novější hry, protože vím, že v novějších hrách toho více najdeme. A teďka bychom prozkoumali, jak vlastně tady to Hardline vypadá. Takže máme tady operátora, ten má vlastně primární, sekundární zbraň, poté defibrilátory, řidičský výcvik a flashbang. Vlastně zbraně tady mám zatím, je to ještě řeknu, je to Battlefield Hardline Beta zatím. Normální hra vyjde 23. ne 22. Tak, teď se ukneme, co tady máme zbraně. Takže optiky. Můžeme tady vidět všechny různé optiky, které jste třeba ani nikdy neviděli v Battlefieldech, jako je například tady to mikro, nebo komp, SR, prostě tady ty. Takový reflex je tady jiný, poté tu máme různé příslušenství, tlumiče, těžké hlavně, prokojetě, kamufláže. Sekundární zbraně tady máme, můžeme na ně připevnit takhle zaměření. Pardon, jak svítilnu, jak taktickou, těžká hlaveň, tlumič, všechno prostě a i kamufláže. A poté tu máme lékárničku, záchranná injekce, to je, dostanete příležitost, jakože si to píchnete a budete mít víc HPek. Potom tady je defibrilátor, tím oživujete nepřítele. Plynová maska tady sloučí, protože tady jsou granáty typu plyn, tak tohle je proti tomu, a že si tam můžete normálně běhat. Lezecký hák, ten vám klidně za chvíli ukážu, slaňovací taky. A řidičský výcvik, to vám přidává na autodusík. Teď tu máme ty granáty, takže frak, smoke, flashbang a tady ten slznej a flashbang, slznej a ještě by tady měl být někde plyn, ale myslím, že ten mají jiný. Tak ten funguje jako takový, to vám prostě ubírá hapka. Tady máme útoky zblízka. Různé zbraně tady jsou tupé, taktické kladivo, nože, třeba zlaté, výstroj. O tom vozidle ty vám teď ukázat nemůžu, když tak příštím díle. Hodíme si M16, to je moje oblíbená zbraň. Jo, ještě tady máme technika, ten má MPX, UMP, MP5K. Ale dneska se zaměříme na operátora, což je útočník. To je můj oblíbený. Tak si ještě tady vlastně se hodíme, do nějakého týmu. Třeba já nevím. Třeba Alfa. Tak. Hrajeme mapu Banka Loupež. A vlastně tady v tom jde, že máte tady dva balíčky peněz a buď je musíte zachránit a nebo sebrat. Ale my jsme policajti, tím pádem to chráníme. Granát. Ten jsem nechtěl. Ten jsem si neobjednal. No tak makám. Takže máme tu snajpera. Spavneme se na inženýra. Nepotřebuji pomoct. Nikdo další nám nejde. A oni za chvíli přijdou. Jenom to chce čas. Aby za chvíli se můžou prorvat tady vrškem. Toho jsem nestíhal ani zaměřit. A na mě moc rychlej. Narval mi to všechno do nohy. Takže spavnem jsem tento spavnovací bod. Šup. Tak, tady se proštouráme nějakou tiskárnu, nebo co toto.
Zavřeme za sebou dveře. Tady hlavně, že tady mají kytičky. To výborně sedí. Koukneme se na střechu. To tam vypadá. Tady máme asi čisto. Tak nemáme. Jsem to říkal. Díky, kamo. Au. To už jsem nezvládl. Dali mě to všechno do data. To byl konec všeho povídání. A dneska vlastně hrajeme tento mod. Po vyžádání si třeba dalších modů a tak dále. To mě musíte napsat, protože nevím, jestli vás to bude bavit nebo ne. Se uvidí po nahrání. Jako je to takový videjko, jako abyste viděli. Ta hra aspoň vypadá. Tady někdo si to zahrát nemůže prostě. A to chápu. Au. Aha, tak nevadí. No tak, makám. Tak. Teďka tady si vezmeme snajpera, nebo ne. Vem si. Doufám, že jsem si vzal, ne, nevzal. No to je jedno. Vám tady můžu ukázat aspoň moji výbavu na jedný stát, co tam dá říkat jako. Různé, ale to si řekneme až příště. Když si ho vzal, omylem jsem nechtěl. Vezmeme si kulomet a zkusíme jim tam udělat trošku nepříjemno. Kulomet to je síla. Ještě někdo k tomu chce? Nemám problém střílet. Tamhle se něco míhle. Au. Tak mě skrotili. Jasně, střelili si do mě. Hele, já se kamaráde vrátím. Tohle mě nikdy dělat nebude, že mě bude střelit ještě do mrtvoly. No tak, okej. Jo, ještě udělám teda novou potávku. Potom to nahraju toto video, všechno. A dám tam novou podávku na hry, co vás čekají. A neminou. Takže se můžete těšit. Nějakým způsobem se to zpracuje. Flashbang. Takže toto je konec videa a děkuji, že jste se dívali.